Ono se dá posedět kdekoliv. Třeba takhle na okně u prodejny, kde prodávají matrace. Zdravotní jakékoliv, prostě takové, na kterých strávíte velkou část života a bude vám dobře. No a my se dnes v magazínu zeptali jsme se za vás právě na matrace, ptát budeme. Proč? No, protože přece. Pořád s nimi žijeme. No tady vlastně každý normální člověk s matrací žije jednu třetinu života, když jednu třetinu dne prospí. Ale znám paní, která s matracemi tráví celý den, tedy celý život, protože je prodává. Jmenuje se Gabriela Klasnová. Dobrý den. Dobrý den. A jste z firmy? Matrace Store. A kde a jak prodáváte vaše matrace? Tak v tomto kamenném obchodě a také na internetovém obchodě. Na co se specializujete? A specializujeme se a zabýváme se problematikou zdravého spaní. Na základě dlouholetých zkušeností jsme vyvinuli vlastní kolekci madrací, a to Medline a Ortoline, u kterých zaručujeme nejlepší možný poměr mezi cenou a kvalitou. Madraci jsou určené nejen pro širokou veřejnost, ale také pro ubytovací zařízení, hotely, penziony, domovy důchodců a zdravotnické zařízení. No a teď si pojďme zahrát na to, že jsem zákazník, který přijde a řekne dobrý den, chtěl bych dvě matrace. Dobrý den, e, nejprve vám položím několik otázek, které mě zajímají a to je, jaký máte podklad v posteli? v podstatě se jedná o pevný či rošt. Takže je to taková ta dvoupostel a je tam jednolitý pevný rošt. E, jaké máte váhové zatížení? Manželka 48, já 90. Jakou máte cenovou relaci? Kam se potřebujete dostat? No tak, já bych nejradši úplně zadarmo, ale chápu, že to nejde, takže dejme tomu na jednoho do pěti tisíc. Uh -huh. A v neposlední řadě teda potřebuji vědět, jaký preferujete spaní? Tvrdý na tvrdší posteli. Tak když už všechno o mě víte, tak co mi nabídnete? Uh, mohu vám nabídnout a doporučit uh, matrace z naší vlastní kolekce a to Medline Lux, kterou nyní máme skladem. A to v, ve zvýhodněném setu jedno plus za pouhých 4998 Kč. A čím je tato matrace zajímavá? Tak zajímavá je především tím, že zde je možnost volby měkčí či tvrdší strany. Střed této madrace tvoří vysokoobjemová teplně modifikovaná purpěna a z obou stran je doplněná pětizónovými profilovanými deskami z HR studených pěn s různou objemovou hmotností. Navíc je ve snímatelném pratelném potahu prošitý 200 gramovým antialergickým rounem. Děkuji vám za nabídku, která byla skvělá, ale samozřejmě jako zákazník bych chtěl porovnat s další nabídkou. Tak co mi teď nabídnete, Gabrielo? A mohu vám nabídnout jinou madraci, a to zdravotní madraci Adrano Calflex. Tak tato madrace je tvořena ze tří druhů pěn. Dvě pěny jsou speciální, jedna je Flexi a druhá je Coolflex. Střed jádra tvoří politovaná pěna. Výška jádra je 18 cm a záleží na volbě potahu. Tuhost? Tak u této matrace je tuhost 3 lomeno 4 a je zde právě možnost výběru měkčí, tvrdší strany, což u vás se doporučuje, vzhledem k váhovému zatížení vás a vaší partnerky. A ještě mě zajímá cena u této matrace. A, tak jak jsem již zmiňovala, cena se odvíjí od výběru potahu, který je velmi důležitý. A, doporučujeme potah, který bude prošitý, pratelný a snímatelný. A jaké druhy potahu máte? tak nabízíme několik druhů potahových látek, a dokonce i speciální, které máme v naší nabídce, což jsou tyto. Potah Green First zajišťuje 100% likvidaci roztočů, anebo tento velmi oblíbený nejprodávanější produkt potahu, což je Tencel, který obsahuje přírodní liocel a zajišťuje 100% ochranu proti plísním a bakteriím. A když si vyberu tento potah, kolik mě přijde jedna matrace? Jedna matrace vás vyjde na 4,5 tisíce korun. A na závěr pár důležitých informací, jakou máte otevírací dobu? Tak přes týden máme otevřeno každý den od 9 do 17 hodin. Pokud chci nakupovat přes internet, tak kde najdu váš e-shop? Na stránkách www.madracestore.cz Jaké jsou dodací lhuty přes internet? Uh, pokud máme s boží skladem, tak dodací lhůta je do dvou dnů. A jaká je dodací lhůta tady na vašem kamenném obchodě? A z naší kolekce Medline máme všechno skladem, takže i hned. Jaká je záruka? A záruka na jádra jsou klasicky dva roky, na zdravotních madracích je to až deset let. A jaká je záruka v té lidské rovině, co se týká profesionality a vašeho pracovního nasazení? Maximální. Člověk si v životě tak nějak umí přes den poradit se vším, ale umět si poradit s tím, co hodně potřebuje v noci, tedy s výběrem matrací, to už chce kůmšt. No, na to nemusíte být odborníci, stačí, abyste se k odborníkům vydali. Třeba právě sem. Mějte se hezky a příště zase naschledanou.